Ahoj, ahoj, zdravím všechny herní farmáře a farmářky, opět tady na mé mléčné alpské farmě. No jak vidíte, já už tady v rámci té brigádky mám posklízeno a máme tady tedy plnou vlečku k odvozu. Já jsem osobně sklízel jenom chvíli, pak jsem to nechal všechno na brigádníkovi. No a teď samozřejmě to budu chtít nějak rozdělit, protože ještě z toho samozřejmě něco bude, ale já potřebuji v prvé řadě teda splnit tu zakázku a pak si chci něco nechat teda pro ty slepičky. Splněno máme 84%, to znamená, že předpokládám, že tím, že tam hodím teďka tu vlečku, tak bychom možná mohli mít i splněno. Vidíte na 21, tam už se sklízí brambory. Tak a já teďka zkusím poslat brigádníka do supermarketu, protože tam máme odvést tady ten širok. A zkusím ho dát přímo s tím modem doručit. To znamená, že by to měl nejenom přivést, ale měl by to i vyložit. A vlastně tím pádem dokončit celý ten úkol, že bych se tam nemusel přesunovat já. Já to chci vyzkoušet hlavně z toho důvodu, že až budeme časem souběžně dělat více prací a budu si na to vlastně takhle najímat brigádníky, tak abych věděl, jestli můžu tuhle tu funkci použít, jo, jestli to bude fungovat. Takže tohle to je dobrá příležitost, jak si to vyzkoušet. Tak. Tohle tam máme a já teda teďka musím najít ten supermarket, počkej, kde on vlastně je. A jak já to vlastně mám dát? Já mám dát tady jakože start, nebo mám dát ten, já nebudu přece dávat teďka ten supermarket, ten je tam napsaný v tom doručit do. Takže já bych to podle mě měl dát tady na to startovací místo. No, nevím, tak musím to vyzkoušet. No. No jde jasné, tak tam ten syn musím dát, ale já bych chtěl, aby to i vyložil, no. Počkej, bude to, kde je ten supermarket, sakra. A tady to, to by mělo být ono. Ukaž. Teď pojede. Teď jede, no. No nic, tak já to zkusím někdy, až budu v nějakém bližším bodě. Možná je to pro něj daleko, nevím. Každopádně, já tady jsem teďka vysypal vlečku brambor, no a je to vlastně moje hlavní činnost, protože sklízet nechávám brigádníka a já teda jezdím s vlečkou sem a tam. Je dobré, že to nemáme až tak daleko. No a pak to tedy najednou odvezu vlakem do Felsbrunu. Tak dobrý, můžem. Takže určitě bych vám teda chtěl ukázat něco málo tady teda z těch brambor, něco málo s odvozu té zakázky, co zbyde, tak dáme slepičkám, to bych vám taky chtěl ukázat. No a pak nás čeká další práce, uvidíme, co všechno v dnešním videu ještě stihneme. Tak, a už se plní, výborně. No, takže takhle nějak já tady teď, jak se říká, hákuju, to znamená, že vždycky mi tady naplní vlečku bramborama, já ji odvážím. Já každopádně bych chtěl, pokud to stihneme v dnešním videu, tak s váma jet prodat tím vlakem ty brambory, to je jasné. A po prodeji těch brambor se chci podívat, kde je ten nakládací prostor, taková ta rampa na nakládku dřeva. No ale tady už teda nám brigádník přivezl tu vlečku a teď si nespomínám, jak se to jmenuje.
Čirok, ano, s tou novou plodinou Čirokem. No, já tam zkusím nějak nadsouvat. Tak. Jinak to políčko je malé, jo, takže tohle to je vlastně první vlečka, kterou vezu. Většinu té zakázky jsme splnili tím, že jsme pole sklidili. No a jde to, výborně. No a já jsem zvědavý, jestli se nám podaří touhle vlečkou teda splnit zakázku, jestli už tedy všechno ostatní bude, jak se říká, naše. No ano, je to tak, zakázka splněna. Paráda, tady vidíte teda nějaký ten peníz za to, něco za plné té stroje. No ale, jak jsem říkal, primárně jsem to nedělal pro ten zisk z té zakázky, to by nestalo za to. No ale hlavně protože nám zbyde ten čirok a toho nám opravdu nezůstalo málo, takže dáme ho slepičkám. Já teďka ho zkusím poslat zase přímo na pole, abych se tím nemusel zabývat já, protože budu potřebovat zase odvést vlečku brambor. I na ten odvoz té vlečky těch brambor budu taky používat asi brigádníka. Tak super, už jede. Paráda. Tohle to funguje. Tak, teďka se přepnu tady na ty brambory, výborně, takže tady nám to spolehlivě přivezlo. Takže můžu ho na to používat, jenom tu vykládku teda musím obstarat sám. Zatím jsem jaksi nepřišel na to, jak to udělat, jak je zaúkolovat, aby sami teda přijeli a vysypali. Podařilo se mi to jednou s tou naší pšenicí, ale od té doby zatím ne. No, musím zkoušet, cvičit, trénovat a bude to lepší. Tak. Já to tady teda vysypu. No a aby to teda nebylo pořád o tom stejném celé video, tak po té, co to tady vysypu, já se budu věnovat dál té činnosti a ozvu se vám z pole, kde tedy si naplníme tu naši vlečku a zavezeme si společně ke slepičkám. Tady vidím, že jsem zapomněl zapnout brigádníka, takže to já pořeším. A uvidíme se za chvíli tedy na poli s Čirokem. Tak, já už tady teda najedu pěkně a budeme sypat a budeme teda sledovat, kolik nám tedy toho zbylo, tak hlavně z té zakázky. No už to bylo 3000, já jsem se nepodíval předtím v kombajnu, kolik to bylo, ale jestli kolem 5000, tak je to super. No, skoro 5000, 4935, jestli to štu správně. Tak to je paráda, to nám určitě pro slepičky zase na nějakou dobu vydrží. Já samozřejmě musím počítat s tím, že první sklízeň pro slepičky budu mít až příští rok, někdy koncem léta, takže do té doby bych měl s tímhletím vystačit. Na druhou stranu ještě předpokládám, že by se mohla dát udělat letos nějaká brigáda, ať už s pšenicí, ječmenem nebo právě s čirokem, a já ji udělám úplně ze stejného záměru, to znamená, abych si doplnil do zásob pro slepičky, protože kupovat jim tu kupovat tu stravu, co prodávají v obchodě, je sice kvalitní, ale je to drahé. To by se mi příliš nevyplatili ty vajíčka. No a samozřejmě potřebuji vydržet, že jo, do toho příštího roku. V podstatě do tohohle období, to znamená nejdříve v tomto období za rok budu sklízet, pokud zaseju teď pozimou pšenici, kdy budu v téhle době plus minus sklízet, takže není to krátká doba. Tak uvidíme, jestli to bude stačit, jestli to zvládneme, protože hlady ty slepičky samozřejmě nechat nemůžu. No, uvidíme, budu se když tak muset nechat i nějakou finanční rezervu, třeba na poslední dva měsíce, kdyby to náhodou z nějakého důvodu nevyšlo,
No, tak tady s tím má teda co dělat, protože se sotva šplhá do toho kopce. Možná lepší jet z té druhé strany, tam to přece jenom není tak prudké, tam to jde pozvolna. Tak, no a já jim to tam pěkně nasypu, podíváme se, jak na tom budou, kolik toho holky aktuálně mají. No jinak tam ten výběh slepičí, já to zatím nechám, ale nevím, jestli to bude natrvalo do budoucna. Já bych tady ještě vedle tohoto kurníku chtěl koupit stejný takový do budoucna. Čili mít tady dva a tím pádem ten venkovní výběh už nebude, si myslím, potom potřeba. No, ale vidíme to ještě daleko. No a já jsem teda zvědavý, jak to půjde jinak. Já jsem si stáhnul tady mod na reálné vykládání vlečky, to znamená, že není to takové zrychlené jako klasicky ve hře. Je to tady reálně jako ve skutečnosti, takže vykládky budu mít trošičku delší, ale mezi tím můžu samozřejmě zvládnout různé věci. No a tady třeba vidím, že tedy už se to tam slepičkám hezky doplňuje. No a možná, že budou mít plno, až to tam dosypeme kompletně celé. Uvidíme. No, já myslím, že to vyjde. Jo, ono už to, čekajte, jak to je, to píše 100% a ještě to tam není. Jo, takhle, že 100% jim to doplňuje. No, vypadá, že by to mohlo vyjít, to znamená, že bychom měli kompletně naplněno. Myslím si, že ty slepičky, a tak máme plno, ještě nám zbylo. Myslím si, že ty slepičky ponesou daleko víc zisku v těch vajíčkách než ty skleníky, protože já nevím, jestli to bylo po tom updateu, nebo jestli jsem já něco nějak změnil, ale prostě ty skleníky mi přestaly víceméně fungovat. Tak vidíte, že tady máme jednoho kohouta. Já teda jednoho přikoupím, aby tam měli holky kohouta, tak to už se podařilo. No a já teda zbytek dosypu sem, doufám, že se mi to podaří. No a pokud to tam nevejde, no tak to udělám úplně stejně jako předtím s tou pšenicí. Prostě to nasypu nahromadu někde pod střechou. Použiju později. Tak, teď tam si musím nějak šikovně nadsouvat. Tak, no, já myslím, že to by mohlo i stačit. Nebo ještě to tam dáme, počkej. Tak, no, tak to je ono, to je ono. Tady už to půjde, nevím, proč se mi nezobrazuje ta nabídka na vysypání. Aha, teď se ukázala. Dobře, no, tak nemůžu najíždět tak blízko, no. Tak nevyšlo to tam. Jinak viděli jste, že se to zbarvilo do barvy toho čiroku. To mají dobře vymyšlený. No ale už mají taky 100%. No, nevadí. Tak já to teda uskladním někde pod střechou. A pak jim z toho budu doplňovat. No, mám z toho radost. To znamená, že z té zakázky nám toho opravdu zůstalo hodně, takže to je paráda. No a ještě máme samozřejmě tu pšenici v tom sile u železnice, takže já myslím, že toho bude dost, ale samozřejmě nemám ještě představu, kolik oni tak za den sežerou, takže vidíme. Tak, já to tady trošku takhle. Dobrý, to půjde, no a hodím to sem úplně stejně jako s tou pšenicí, akorát, že nevím, jestli tato vlečka nám neprojde střechou a nepotrhá nám naši střechu, toho tady přístřešku, no, snad ne, uvidíme. Ještě se to vymožit zde.
Aha, to je všechno. No tak dobrý, tak ani nepotřeboval tu vlečku nějak zásadně naklápit, protože už tam toho moc nebylo. Tak jo, takže já se podívám, jak je to tady. Aha, ten tady stojí, protože už má si plno, takže já teda opět mu od sypu naložím brambory, odvezu, no a přihlásím se vám, až to bude hotovo. No, výborně, takže jo, perfektně, sype se to. No a tady vidíte, že už máme tedy sklizeno 84 870 litrů brambor, tady tu cukrovou řepu samozřejmě tu skováváme do cukrovaru, ale tady těch 84 000 já tedy naložím na vlak a odvezu do Felsbrunu, aby jsme tedy měli dobrý výdělek. Samozřejmě potřebujeme postavit tu mlékárnu, takže penízky budou potřeba. Tak já se jdu podívat teda na přivolání toho vlaku. A tady tudy jsem, myslím, v 19. chodil, i když já jsem vlastně už tady ve 20. tuším něco vezl vlakem, nějakou zakázku. A tady to nepůjde asi. Tak, tady tudy, tak jsme tady na nákladovém nádraží. No a přivolám si vlak. No a pak budeme samozřejmě nakládat a povezeme. No, než přijel vlak, tak to trošku trvalo. Takže já jsem to střihnul a teď samozřejmě už mám naloženo nebo nakládám. Jo, teď jsem si uvědomil, že vlastně já to jsem chtěl sledovat, že tam nechám 20%, ale divno, je to celé naše. Já už jsem zblbnutý z těch zakázek. Takže vlastně já to tam potřebuji vysypat všechno, co jde. Tak jedem. Výborně. To se mně taky líbí, že si tady můžu řídit vlak. No a jsem zvědavý potom, až budeme vozit to dřevo. Já bych vůbec v zimě, jestli to jde do toho Felsbrunu, vozit víc věcí, tak já bych chtěl vozit nejenom dřevo, ale chtěl bych tam vozit i ty věci z těch výroben, to znamená určitě třeba ty sýry, oleje, prostě co bude využít ten vlak, naložit to všechno najednou na vlak a najednou to všechno prodat. Protože zatím, co jsem se díval, tak vždycky ty ceny tady byly větší. No a vzhledem k tomu, že zaplatíte za ten vlak nějaký pronájem, tak je samozřejmě lepší co nejvíc toho odvést. To je celkem jasné. No tak teďka jsem zvědavý, kolik nám to teda hodí. No, tak to je hezky. 42 000, to jsem ani nečekal. Tak to je paráda. To se mně líbí. Tak, když si vezmeme, za kolik jsme ten pozemek, to pole koupili, no tak to je úplně parádní výnos. Tím pádem se nám jakoby zlevnil, opět lyžařský obchod vidím. Tím se nám vlastně nákup toho pozemku zlevnil, když to vezmeme takhle úplně jakože ekonomicky. Tak, tady to asi není, tady to asi je pro nástup. Ukáž, tady je krásně vidět dovnitř. Tady je to asi pro nástup lidí jako cestujících, tady asi nebude nakládka, ale někde by to tady mělo být. Tady teda ještě nějaká nová cesta nahoru, tam jsem ještě nikdy nebyl, tam se tak někdy podíváme. Jo, a tady už to je ono, to je ono, to je ta rampa a tady si přistavíme vlak a naložíme. Tak super, výborně a honem honem, já si tady stopnu souseda, aby mě dovezl do obchodu nebo někam dál.
Takže soused byl tak laskav, hodil mě tedy k tomu silu, kde jsem měl zaparkovaného lintraka. Tam jsem teda poslal brigádníka na farmu a já si tady tedy zapojím ještě potřebný stroj na naše políčko a vydám se také na farmu. No a no to musím zase takhle zapojit zvenčí samozřejmě. No a mám v plánu se podívat na ty nové štajery, takže se zrovna nějaký podíváme, eventuálně bychom mohli i nějaký pronajmout, uvidíme. Každopádně s tímto taky tedy pošlu brigádníka a přihlásím se tedy z prohlídky. No a tady už máme ty nové štajery, máme tady dva modely u každého, a jak vidím, tak se dá vybírat i motorizace. Kolik to má koní? Jo, takže tenhle ten to je max. No ten druhý, ten by měl mít teda ještě větší možnosti. Pneumatiky vidím, že teda jdou taky měnit, ale úzké pneumatiky to nemá. Aha. A je trošku zrada, protože samozřejmě by byly dobré. No ale obejdem se bez nich, ono stejně ty zakázky na to hnojení nebo postřiky už časem brát moc nebudem. No a já bych teda asi, když už to budu kupovat, tak já bych šel asi do toho většího modelu. Protože přece jenom tam lze potom tu motorizaci posunout do daleko více koní. No a já bych teda si ho vyzkoušel, tak já si ho pronajmu. Tady se dá měnit, aha, ten pruh se dá měnit. A tohle se mně líbí, že bychom se dali stříbrnou metalízu. Ta bílá je taková obyčejná, ukaž co ještě tady. Tahle no taky není špatná, taková světlejší. Tak jo, vezmeme tohle. Stejně to zatím pronájem. Až to budem kupovat, tak já si vlastně postupně chci koupit alespoň dva. A tady tím pruhem uprostřed si je odliším, který je který. No, tak. Tady nám to zaměstnanec zapíchnul pod stromem, chápu, že je mu asi horko, tak si řekl, že si to dá do stínu. No ale tyjo, to se tady pěkně spříčilo, naštěstí se to podařilo to vytáhnout, dobrý. No, budu muset ten cílový bod jim určovat ještě před farmou, protože oni si to nejedou po cestě, ale jedou si to nějakou vlastní trasou, kterou mi ukazuje jejich GPSka. Takže asi by mi tady končili celkem pravidelně. Dobře, tak to už já tady pořeším potom. Tady vidím, že brigádník se strojem to tady taky trošku zaparkoval na pankáči, jak se říká. Tak, nevadí, tohle si hodím už přímo na pole. Tak, no a pole si teda teďka zkultivujeme. Tak, já to tady teda rozložím, trošku si s tím popojedu, abych to vyzkoušel, ale samozřejmě hlavně teď bych rád ještě v dnešním videu zajel pro toho Štajera a projedeme se v tom Štajerovi. Tak, čekaj, tady to teda. Já to tady pak zase předám brigádníkovi, jenom mu to teda tady správně nachystám, nechám ho tady makat a pojedeme se podívat na toho Štajera. A ukaž, jo, jede to. Super. Výborně, tak myslím si, že mu to můžu s klidem ponechat. Ať tady maká.
No, ale ještě samozřejmě vás nepřipravím tady o obrázky z kultivace, protože tenhle kultivátor jsme ještě určitě na videu neměli. Tak, já to teda teďka tady přichystám pro toho brigádníka, udělám pár hezkých záběrů, ať vidíme, jak to pracuje ten stroj. A dnešní video zakončíme tedy výjezdem se Steyrem. No a jsem zvědavý, protože mám v plánu pokosit tu nejmenší louku, co mám, tak ho na to zrovna můžu vyzkoušet, jak mu to půjde. Já totiž chci pak pronajmout ten luční válec a zkusit, jestli to bude mít nějaký vliv na to hnojení nebo ne. No krása, krásně to vypadá. Opět Kuhn, tahle ta značka, ta si mě nějakým způsobem podmanila tou vlečkou, no ale tady už máme toho Steyra pěkně pod Alpama, správná rakouská značka. Tady je prostě Steyr doma, doufám, že to štu správně, ale jako z hlediska němčiny ST by mělo být Steyr, tak snad ano. Pokud ne, omlouvám se, takhle to vypadá uvnitř. Není to samozřejmě taková topovka, jako je třeba náš hlavní traktor Deutzfahr, ale prostě je to rakouská značka, patří to sem. Já jsem si to zasadil, tuhletu mapu, do rakouských Alp, takže Steyr mi sem prostě sedí a mám z něho i dobrý pocit. Je to dobrý traktor, samozřejmě převážně v něm potom budou makat právě brigádníci, později zaměstnanci, protože samozřejmě farma se bude rozjíždět, rozbíhat, budeme vlastnit více polí, výroben, luk a budu potřebovat, no a samozřejmě lépe pak platit zaměstnance než brigádníky, ne že by to bylo levnější, ale hlavně brigádníci, oni mají jenom určitou dotaci hodin, takže bude to jednodušší i z hlediska účetnictví. Takhle krásně vypadá náš pronajatý Steyrek, vidíte, že i čelňák to zvládne. No, každopádně děkuju za tip ohledně Steyrů, protože než bych já na to přišel, tak by to trošku trvalo. Já ten modhub sice taky prohlížím, ale jednou za čas. A je pravda, to si vzpomenete z jednou z prvních videí, kdy jsem právě říkal, že je škoda, že zrovna těch Steyrů nedali dohry víc, když vlastně tady máme tu alpskou mapu, že tam byl pouze jeden starší kus, ale tohleto, to je krása, to je paráda. Radši do kabiny, ať se zase nekochám, neskončím někde ve sloupu. No, ale vidíte, i v té kabině, jako to vypadá dobře, je to trochu nezvyk samozřejmě, že on má ten hlavní panel takhle vpravo, že to nemá na volantu nebo před volantem, ale není to nic zvláštního u traktorů, spousta to tak má. Jo, myslím, že Fendi dokonce, že to taky takhle mají. No, takže paráda, zkusíme, jak se s ním bude manipulovat, třeba kolem zvířat. V podstatě měl by nám doplňovat Rintraka, akorát s tím rozdílem, že teda bude mít trochu více koní pod kapotou, než má Rintrak. Tak jo, takže já si myslím, že tímhletím novým hezkým strojem, který máme teda zatím jenom půjčený a musíme vydělat, aby jsme si ho mohli pořídit, a je to přes 200 tisíc, není to málo, bude to trošku trvat. Nicméně tímhletím se tedy pro dnešní video s váma rozloučím. Já vám děkuju, že sledujete má videa, že odebíráte můj kanál, děláte mi radost, protože odběratelé rostou, kanálu se daří, sledování videí vždycky se pohybuje kolem stejných čísel, takže mám z toho radost, děkuju vám. Kdo ještě nemáte odběr, určitě si ho dejte, zvláště pokud jste se dodívali až sem, protože to je známka toho, že vás to baví, ta tvorba, tak jak ji dělám. No a doufám, že vás, kteří sledujete, bude bavit i nadále. No a já se budu těšit zase u příštího videa nebo na streamu s váma se všema. Ahoj.